Jo? Zamykaj hůlkou. Tak, nahlas řekneš zaříkavadlo a budeš pomaličku zvedat hůlku. Uvidíme, jestli jsi to naučil, jo? Tak pojď, zkus to. Tady si to můžeš vyzkoušet naživo. Pomalu zvedej nahoru, pomaličku. Super, ještě to. A ty zkus položit, nesmí ti ale spadnout, jo? Nesmí ti spadnout, pomalu. Super, gratuluj, složku složení máš odpustit za sebou. A to se mi vrátit, kdy na to naše přišel, jo?